jdeme sem a tam, stále dál a dál. Jdeme za mátou, Kdo ví, kam mohl jít, ten, kdo nám může být. mámou i tátou. Touláme se světem jen my tři samotní. Přes hory i oceán. Hledáme v poušti i pod kamením. Jdeme za mátou. Kdo ví, kde může být, Na zemi či v moři. táta nám mámou. Plujem v oblacích, Létáme v moři. Jdeme za mámou. Zítra jsou Vánoce, zázraků na tisíce. Teď zpátky nepůjdem, vždyť dárky na nás čekají. Půlnoc už odbyla a stromek je osvícen. Já radost mám. Touláme se světem jen my tři samotní. Přes hory i oceán. hledáme v poušti i pod kamením. Jdeme za mámou. Kdo ví, kde může být, Na zemi či v moři. táta nám mámou. Plujem v oblacích, Létáme v moři. Jdeme za mámou. Pojďte hledat s námi. Zítra jsou Vánoce, zázraků na tisíce. Teď zpátky nepůjdem, vždyť dárky na nás čekají. Půlnoc už odbyla a stromek je osvícen. Svou radost netajím a všechny je hned rozbalím. No ne, hedvábné šaty. Nemůžu tomu uvěřit. Divoký kůň! Juchu! Tryskem! Pipi Frici, málem si mi zničil nové šaty. Ať nerozbiješ všechny hračky. Vidíš, Rozokláro? Dostal jsem celou armádu vojáčků. Bum, bum! Juchu! Bum! Já slunečník. Podívej, Gertrudo, jaký je krásný. Můžu s ním chodit na sluníčko a nedostanu úžeh. To je náš kmotr Drosselmayer! Mám pro vás, milé děti, dárek plný kouzel. V něm uplatnil jsem celé své umění veškeré. Tada! Kmotříčku, čí je tato rozkošná figurka? I vaše samozřejmě. A myslím, že dnes večer bude mít spoustu práce. To je louskáček. kousáček. Pupu, nesmíš ani mluvit, ani se hýbat. Jsi přece neživá hračka. Je můj. Běž si hrát svojáčky. Máš panenky, to ti nestačí? Je můj. Ne, je můj! Nehádejte se, louskáček patří vám oběma. Ham. Pipi Frici, podívej, co jsi udělal. Chudinka louskáček. Nemůžu za to, že je neschopný. Chce si hrát na louskáčka a nemá pořádné zuby. Dej ho sem, ukážu mu, jak se to dělá. Nemáš srdce. Podívej, jak vypadá smutně s těmi polámanými zuby. Nedovolím, aby si s ním udělal to, co svojáčky. To se ještě uvidí. Je taky můj. Je můj. Ne, je Když je můj. tomu tak, od tohoto okamžiku bude louskáček pod ochranou Rozikláry. Tohle není správné. Až do doby, než bude schopen vykonávat práci, ke které je určen. Konec řečí. Ty jsi z něho udělala pěknou příšerku. Podívej se na sebe. Je 1 hodina, pospěšte si, ukliďte hračky, než půjdete spát, děti. Dobrou, Rozokláro. Dobrou noc, kmotříčku. Kmotříčku, mohla bych chvilku zůstat? Nebohý louskáček potřebuje utěšit. Chtěla bych mu ještě převázat zobáček. Dobrá, ale neponocujte dlouho. Dobrou noc. Dobrou noc. Už můžu mluvit? Ne, mysli na postavu, kterou hraješ. Nesmíš mluvit ani se hýbat. Dobře, ale už mě nebaví mít zobák na stranu. Neboj se, louskáčku, zítra ti kmotříček Drosselmayer opraví zuby i čelist. A dostaneš nový kabát.
A na Pepi Frice se nezlob, neublížil ti schválně. Jenže tím, jak si hraje pořád z vojáčky, ztratil zcela smysl pro míru. Ale v jádru je to hodný chlapec. Co pak to zřím náhle, tam ve tmě, kdo pak seš, kam to jdeš, jdu si pro tebe. Všechny stíny, pasti, oživnou příšerky, obludy, strachy tě zebe. Právě teď přichází ukrutnost, surovost, si z toho v zemi přilepen. Kde krysí král už necouvne, žnoucí oči jsou zde. Hele, v tom příběhu je Louskáček moc odvážný, abys věděl. Ne, vůbec ne, naopak má strašný strach. Jen proto jsme přišli, abychom tvé oči ukradli. Dobře poslouchej. Jestli se chceš vzdávit, budeme velice neradi, to si netroufej. Chceš-li se zachránit, můžeme ukrutnost ubrati, Louskáčka nám dej. A krysí král bude jak med, ty se můžeš vzdálit hned. Konečně jsou pryč. Tak mizíme. Teď mlč a nehýbej se. Mě to nebaví. Halo, generále, vydejte rozkazy. Ne. Je to jenom hra. Nemusíš mít strach. Poslouchejte mě, páni vojáci. Já, Louskáček, vám slibuji, že vás povedu k vítězství. Za mnou. Trumpety sem a trupte na poplach. Co to děláte? Nesmíte házet páchnoucí koule zpátky. Neboj se, Louskáčku. Jsem Louskáček a jistě zvítězím. Probudila se? Ty strašné krysy už zmizely a co Louskáček je živý. Ale no tak, Rózo Kláro, co má společného Louskáček s krysami? Útočil na něj krysí král. Ale kde pak? Nejspíš ses v noci probudila a narazila si do prosklené skříně. Naštěstí jsem právě v tom okamžiku přišel a našel tě ležet uprostřed střepů. Už mě nebudete potřebovat, poroučím se. Čekají na mě další pacienti. Hezký den a veselé Vánoce. Tady je tvůj Louskáček. Proč jste v noci zavolal krysího krále? A proč jste Louskáčkovi nepomohl zvítězit? Dnes v noci spal jsem jako miminko. Zdál se ti nejspíš ošklivý sen. Co pak to zřím tamhle, tam ve tmě, kdo pak seš, kam to jdeš, jdu si pro tebe. Jdu si pro tebe. Promiň, ale když už všichni vědí, že je Louskáček živý, proč mám dál dělat, že se nehýbu? Protože diváci si nejsou jistí, jestli je to pravda. Myslí si, že jsem měla jenom zlý sen. Tak dobře, už se nehýbu. Výborně.
Čaj. Dej nám louskáčka a na celou tu historku zapomeneme. Je to můj nepřítel. Když ho chráníš, stáváš se mým nepřítelem. Řekni, jsi můj nepřítel? Proč se na něj zlobíte? Co vám udělal? Zlikvidoval naše zásoby oříšků na zimu, což znamená, že kvůli němu pomřeme všichni hlady. Jak si můžete být jistí, že za to může on? Vždyť je to neživý předmět. Máme fotky. To není důkaz. Když myslíš, vrátíme se zítra večer a začneme tvůj dům rozbíjet na 1000 kousků. A pak se pustíme do tebe a do tvého přítele. Co bych tak mohla udělat? Zbalit kufry. Jsem tady doma. Pospěš si, odjedeme do Brazílie. Přestaň se hýbat. A ty přestaň mluvit. Ale proč si krysímu králi zlikvidoval všechny oříšky? Neudělal jsem to schválně, to byl můj louskáčkovský instinkt. Jak vidím oříšek, musím ho rozlousknout, nemůžu si pomoct. V té figurce, co tu máme, velký talent uhlídáme. Jsem to jen já, kdo to říká, a proč radost mnou nezmítá? Radost velká, převeliká, znovu najít tu radost chci já. Sestro moje, co to plácáš, tím si jenom nervy drásáš. Tohle není radnojášku, poslí svého brášku, rozumná buď, aspoň špetku, co dát něco k snědku. Dobrý nápad, pojďme si dát mléko, rohlík, květiny a taky džemík, krokodýly, ale klid je hlavní v tuhle V té chvíli. figurce, co tu máme, velký talent uhlídáme. Představivost musíme chránit, do světa kouzel budeme zváni. Život se stane romantickým, poetickým, hudebním a symbolickým, nadpřirozeným a stále krásným. Velice zvláštní příběh. Měl jsi pravdu. Tak vidíš, nebyl to jenom sen. Pomůžeš mi zabránit krysám, aby zničili louskáčka? Musí být nějaký způsob, jak ho zachránit. Ano, ale jaký? Na Rózu Kláru se můžeme spolehnout, je mazenější než 1000 lišek. Na nic jsem nepřišla. Přemýšlejme společně. Máme to! Samsonova síla? Byla v jeho vlase. No a síla krysího krále? Se skrývá v jeho armádě. Tak a dost! Vrátil jsem se, abych zničil všechno v tomhle domě. Nic nezůstane ušetřeno. Vůbec nic? Vůbec nic. Vy se chystáte všechno zničit? Přesně to jsem řekl. Tak čím pak bychom mohli začít? Záleží na vás, výsosti, ale proč nezačít zahradou? Dobrá! Bravo, byli jste nestvůrní. S jídlem roste chuť. Co kdybychom se teď pustili do vojáčku a porcelánových panenek s krásnými šatičkami? Na vašem místě bych se vrhnul na zámek na kopci. I když pro obyčejné polní krysy je to těžký úkol. Vojsko za mnou! Jdeme obklíčit zámek! Mají velké zuby, ale malý mozek. Pšt, ticho, už se vracejí. A teď, vojáci, navrhuju rozkousat tuhle nádhernou postel, než přistoupíme ke konečnému a naprostému zničení louskáčka. Ne, takový úkol není hoden vaší krutosti. Když chcete zasadit tvrdou ránu svému nepříteli, měli byste zlikvidovat okolní kopce, které jsou louskáčkovi tak drahé. Nedělejte to, snažně vás prosím, pusťte se tedy do mě, ale ty kopce, ve kterých jsem se narodil, ušetřete. Čím jsem krutější, tím větší chuť mám ničit. Vojáci, srovnáme ty kopce se zemí. Jsou čím dál hloupější.
Teď se pustíme do toho domu a rozbijeme ho na 1000 kousků. Ne tak z hurta. Jestli chcete dokázat, že jste nejkrutější stvoření na světě, měli byste teď zničit... Musím si to rozmyslet. Měli byste zničit... měsíc. To byl vtip, to nedokážou. Sadíme se. To je pro ně příliš těžký úkol. To ano, ale možná... Možná, že... Moji věrní vojáci, následujte mě, ukážeme jim, čeho jsme schopní. Jdeme na to! Věděli jste to? Nemůžu tomu uvěřit. Ha? Zase nám skočili na špek. No a teď... A teď, než se pustíte do ničení našeho domu, zaspíváme vám píseň o vaší odvaze. Teď krysí král k nám přichází, zvítězí hned bez nesnází. Je nás mnoho a jsme schopni, armáda se všeho zmocní, tamhle hryzí, tuhle kopni a je hotovo, jo! Teď krysí král k nám přichází, zvítězí hned bez nesnází. Vůbec nic nás nezastaví, jsme vojáci hodně žraví, zjedli jsme i měsíc, naše zuby viděcí, hej! Teď krysí král k vám přichází. Čekáme na rozkaz, jsme tady. Zvítězím hned bez nesnází. Jdeme trpět hlady a víme si vždycky rady, sníme celou zem. Teď krysí král k nám přichází, zvítězí hned bez nesnází. Je nás mnoho a jsme schopni, armáda se všeho zmocní, tamhle hryzí, tuhle kopni a je hotovo, jo! Teď krysí král k vám přichází, zvítězí hned bez nesnází. Vůbec nic nás nezastaví, jsme vojáci obětaví, ničíme a pustošíme, tak si pozor dej, hej! Tak se mi zdá, že mé vojsko je poněkud unavené. Zastavíme se tady zítra a definitivně vás zničíme. A navíc už začíná svítat. Prosím, výsosti, zůstaňte a podělte se s námi o snídani. Tak dobrá, představte si, že mi v žaludku zbylo ještě místečko, i když dnes v noci jsme pěkně vyváděli. To jsme si všimli. Jak vidíte, výsosti, je možné najít štěstí v prostých životních radostech, například když dobře posnídáte. Přesně tak. Kdybych nebyl na čele vojska, které musí schroupat úplně všechno, co mu přijde do cesty, můj život by byl mnohem příjemnější. Přesně, život je jako veliký dort. Jenže ty z něj dostaneš jen jedno sousto. Ale chtěl bych, aby to nikdy neskončilo. Povězte mi, výsosti, až se vaše vojsko probudí, bude zase ničit všechno, co mu přijde do cesty? No, samozřejmě. Je to práce, kterou hned tak někdo nezvládne a my pořád hledáme nové cíle ke zničení. To je pravda a napadlo vás někdy, že byste své skvělé schopnosti... Dali do služeb něčeho, co má větší užitek? Jak to myslíte? Založte si firmu na provádění oprav. O práci budete mít určitě postaráno. Když budete znovu stavět všechno, co jste sami zničili. Zámek, kopce a Bůh ví co ještě. To je pravda. O práci bychom neměli nouzi a to se v dnešní době počítá. Neměli byste nepřátele. Jen spoustu přátel, se kterými byste mohli stolovat. Přiznávám, že mě váš nápad zaujal. Musím jít a probudit vojáky. Pardon, zaměstnance své nové stavební firmy. Musíme si prohlédnout staveniště. A mimochodem, děkuji za tu vynikající snídani. Půjdeme za kmotříčkem a všechno mu povíme. Určitě nám za to poděkuje. A mě dá novou sadu A vojáčků. mě úplně nový kabát a potom... Počkejte, nepřipadal vám kmotříček poslední dobou zvláštní? Ne? Já mám takový divný pocit. Jak to? Mám takový pocit, že toho ví mnohem víc, než by se zdálo. Něco mi říká, že se zná s Krysím králem, že zná jeho písničku a že je možná dokonce jeho přítelem. Ne! A co když to on požádal Krysího krále, aby zničil louskáčku? Ne! Všiml jsi, jak se na tebe zvláštně díval? Doufám, že si děláš legraci. Musíme zase společně přemýšlet. Máme to! Protože dospělí nevěří dětem. Ani tomu, co říkají louskáčci. Řekneme mu pravdu. Moje drahá Rózo Kláro a Pipi Frici. Dobrý večer, kmotříčku. Tak co, má milá, spalo se ti dnes v noci líp? Kmotříčku, v noci za mnou přišel strašlivý Krysí král spolu se svým vojskem. Nejdřív nás chtěl zničit, ale pak jsme se skamarádili. To se mi vážně nechce věřit. Vidíš? Ale je to pravda, kmotříčku.
Tak jako vidím svůj nos, viděl jsem jeho armádu, jak okusuje měsíc. To se mi nechce vůbec věřit. To ještě není všechno. Louskáček je živá bytost a má duši. A Louskáček taky spořádal celý dort. To se mi vážně nechce vůbec věřit. Je známo, že dospělí nevěří tomu, co říkají děti. Ale je to pravda pravdoucí. Jen náhodou neznáte se s Krysím králem, Komotříčku? S Krysím králem? Znám ho úplně od malička, ale jenom z vyprávění. Jak to, že tedy znáte jeho píseň? Co pak to zřím tamhle, tam ve tmě? Tohleto, to je říkanka, kterou mi zpívávala moje babička Sova. Ale je to dlouhý příběh, který vám budu vyprávět jindy. Nyní musím vyzvat tuto rozkošnou slečnu, aby si se mnou zatančila v rytmu valčíku. Touháme se světem, je my tři samotní.